Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Kakao. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Krádež. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes nakupuje Flop a Králíček. Ahoj, Arlo. Ahoj, Arlo. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Flop má nákupní seznam a já mu pomáhám. Oh, ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Co první, Flope? Tak se podíváme. První je zelí. Zelí! Tady! Děkuju, Bingu. A teď potřebujeme 6 mrkví. Oh, já pro ně dojdu. Mrkve. 1, 2, 3. Mám 3, Flope. Fajn. A já mám 4, 5 a 6. Mrkev mám nejradši. Jo. A tyhle vypadají lahodně. Potřebujeme ještě něco, Flope? Ano. Vajíčka. Tady. Opatrně, Bingu. Ano. Vajíčka se snadno rozbíjí. Dobře. Dobrá práce, Bingu. A to už je všechno. Počkat, na jednu věc jsem zapomněl. Jakou? Na dobrůdku po večeři. Oh, a na jakou dobrůdku? No, chceš si ji vybrat ty, Bingu? Ano, vybírání mi jde. Tyhle. Můžeme koupit tyhle, prosím? Flope. Jasně. Mrkvové mafiny. Taky je mám nejradši. Tenhle je pro mě a tenhle je pro Flopa. Skvělá volba, Bingu. A to už je všechno? Jo, myslím, že jo. Jedno zelí. A 6 mrkví, ano. A vajíčka. Ajeje, není jedno prasklé? Ne, myslím, že není. Tak dobře, tady to je, Flope. Bude to 65. Přeju vám dobrou chuť. Děkuju, Padžetko. Kde pak je Bing? Pojď, Bingu, půjdeme uvařit večeři. Ano, půjdeme. Tady jsi. Tak pojď, jdeme. Ahoj, Flope. Ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Arlo. Flope, můžu ti s tou večeří pomoct? Jasně, to by bylo fajn. Ahoj. Ahoj. Snažím se najít knihovnu. Ano, jeď až na konec cesty, pak odboč doprava a na semaforech, potom doleva. Knihovna je napravo. Dobře, děkuju, jsi moc laskavý. Nemáš zač, tak ahojky. Ahoj. Co pak to tam máš, Bingu? Lízátko je jahodové. A kde jsi ho vzal? Je moje. Našel jsem ho v obchodě. A zaplatili jsme za to lízátko? Ne. Jestliže jsme za něj nezaplatili, obávám se, že pořád patří Padžetce. Můžu si ho nechat? Nemůžeš, Bingu. Není tvoje. Proč ne? Není přece správné, když si něco vezmeš bez placení, ne? Říká se tomu krádež. Můžu ho vrátit? Mohl bys ho vrátit, ale myslíš, že by si ho teď někdo chtěl koupit? Ne. Už jsem ho olízal. Máš pravdu. Vrátit už ho nemůžeme. Nevěděl jsem, že to byla krádež. Mrzí mě to, Flope. Co třeba, kdybychom se vrátili a promluvili si s Padžetkou?
jo. Tak pojď. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Vrátili jste se brzy. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Padžetko. To nic, Bingu. Omlouvám se, Padžetko. Omlouváš se? A za co? Ukradl jsem ti lízátko, ale nevěděl jsem, že to byla krádež. A i jsem ho olízal. Aha, dobře. Mám si ho vzít? Jo. Děkuju, Bingu. Neměl jsi to lízátko brát, ale jsi moc statečný, že ses mi přišel omluvit. Oh, děkuju, Padžetko. A teď to lízátko zaplatíme. Tady to je. Děkuji, Flope. Už vím. Mohl bych za ní zaplatit tímhle. Oh, děkuju, Bingu. To je od tebe moc milé, ale to je dobré. Flop už za to lízátko zaplatil, takže vem si to zpátky. Děkuju, Padžetko. Dobrá práce, Bingu. Tak pojď. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahojky, Padžetko. Pomáhal jsem Flopovi nakoupit jídlo k večeři. Jsem dobrý pomocník. Ale pak jsem si vzal lízátko, za které jsem ale nezaplatil. Říká se tomu krádež. A to se nedělá. Nemohl jsem ho vrátit, protože bylo olízané. A tak jsem se Padžetce omluvil. A pak Flop to lízátko zaplatil. A já dal Padžetce svůj mrkvový muffin. Ale ona si ho nevzala, protože byl pro mě. Omluva. To je Bingův svět. Už si dáme ty muffiny, Flope? Jo. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Moje. Nedaleko za rohem, jen kousíček, u moře byl dnes králíček. To bylo neuvěřitelné. Bylo to skvělé. Co ty na to, Pando? Jedeme znovu? Hele, ahojky, autobuse. Ahoj, autobuse. Zbožňuju pláž. Já taky. Chtěli byste tam zajet znovu? To bychom chtěli, Flope. Ahoj, Bingu. Pando. Ještě nemůžeš jít domů. Nechal jsi u mě balabala. Balabal? No ano, balabala budeš potřebovat, už je čas jít do postýlky. Balabale! Balabale! Jsi tady? Jsi tady? A jsme doma. Tady jsi. Ukážeme balabalovi, co jsme našli. Ano. Hele, Pando! To je mušle! Co takhle trocha čaje, Padžetko? Děkuji, Flope. Líbí se mi tahle. A tahle se mi líbí nejvíc. Tu jsem našel já. Je moje. Můžeš si vzít tuhle. Je jako mrkev. Mrkvová mušle. Mňam, mňam, mňam. Jedna pro mě, jedna pro tebe. Jedna pro tebe? Jedna pro mě. Jedna pro mě? Jedna pro tebe a jedna pro mě. Oh, Flope, pojď se podívat. Já mám pruhovanou mušli. No nejsou překrásné. A voní přesně jako moře. Možná, že moře i uslyšíte. Hlupáčku, Flope, moře tady není. Poslouchej. Slyším moře. Můžu si to taky poslechnout? Jasně. Taky ho slyším. Poslouchej. Ano. Pando, jsi unavený. Ne. Pojďme si hrát na schovávanou. Já. Do postýlky. Jenom jednu hru. Tak jen jednu hru.
Já se schovám. A já pikám. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Připrav se, už jdu. Pan Dovide schovává nás skvěle. Je tam? Už vím. Tady. Myslíš? Tam není. Není tady, Flope. Vůbec nikde nemůžu panda najít. Chtěl bys si s tím hledáním pomoct? Ano, prosím. No, podíváme se nahoru, Bingu. Kde myslíš, že je? U mě v pokoji. Tak jo. Pandova mušle. Koukni, Flope. Pando se schovává v mojí posteli. Myslím, že se neschovává, Bingu. Hele. Flope, on spí. No. V mojí posteli. Zbuď se, Pando. To je skvělé schovávací místo. Neschovává se. On spí. A v mojí posteli. Můžeš ho vzbudit, Flope? Kdybys usnul ty, chtěl bys, abych tě vzbudil? To ne. Ale co já, Flope? Kde budu spinkat já? Ve své posteli. Je dost velká pro oba. Mohl by tady přespat. Ano. Podívej, co kdyby se s Pandem o svou postel rozdělil? Jenže Pando tady nemá svoje pyžamo. Ne, ale to přece nevadí. Ano. A mohl bych taky spát, prosím, bez svého pyžama? Můžeš. Potřebuji se vyčůrat. Dobrý nápad. A vyčisti si taky zoubky. Tak pojď. Tohle je legrační, Flope. Hup. Tady máš. Dal bys jí Pandovi? Prosím, Flope. Jasně. Aby slyšel ten zvuk moře. Hned ráno. Bude se mu to líbit. To je od tebe milé, Bingu. Na. Hopity. Dobrou noc, Bingu. A sladké sny. Dobrou noc, Flope. Dobrou noc, Bingu. Dobrou noc, Padžetko. Uvidíme se zítra, Pando. Dnes jsme šli s Pandem na pláž a rozdělili jsme si mušle. Moje vypadala jako mrkev. Pando měl pruhovanou, co vydávala zvuk přesně jako moře. Potom jsme hráli na schovávanou a Pando se schoval u nás nahoře a taky usnul v mojí posteli. A to se mi nelíbilo, protože je to moje postel a ne Pandova, ale Padžetka řekla, že by u mě mohl přespát. Sdílení, to je Bingův svět. A já si neoblékl pyžamo. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Oběd. Nedaleko za rohem jen kousíček. Co má dnes k obědu králíček? Je to těstovinový dům. Teď ty, Flope. Teď je to těstovinová loď.
Je to těstovinová loď. Je dobrá. Už to mám. To je rozvlněné moře. Udělali jste obrázek z našeho oběda. Hodně nám zbylo, Amo. Děkuju, Bingu. Co bude k obědu, Amo? Já. Budeme mít jednoduché těstoviny. Jo, ty mám nejradši. Co jsou to jednouchoučké těstoviny? Jednoduchoučké těstoviny. Oh. Jsou to těstoviny s hráškem a smrkví a jsou moc dobré. Lahůdka. Oh. Můžeme ti pomoct? Ano, jistě. Jo. Jo. Můžete být moji šéfkuchaři. Co je to šéfkuchař? Šéfkuchař je, když umíš skvěle vařit. Ano. Oh. Já umím skvěle vařit. No, šéfkuchaři, nejdřív mi ukažte ty špinavé a ulepené ruce. Ajeje. Před vařením budou potřebovat umít. Dobře. Dobře. Cak, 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 cak. Teď ty, Sulo. Tak co? Taky jste tak. Připraveni? Jo. Čistí. Je čas na mrkev. Mrkvičku mám nejradši. Sulo, můžeš nám tu mrkev umít. Jupi! A šéfkuchaři Bingu, ty ji můžeš odnést ke škrabce. Ano, dobře. Cáky, cáky. Tahle je křupavá, Flope. Děkuju. A tahle je nejoranžovější. Haha. A ještě jedna. Nádhera. A co dál? Teď jdeme na hrášek. Amo. Tohle není hrášek. Ještě je v luscích. Sulo, chceš ukázat Bingovi, jak se hrášek vyndává z lusku? Ano. Takhle, Bingu. Musíš ho zmáčknout a on udělá lup. A pak hop, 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 hop. Flope, koukni na ten hrášek. A tenhle chtěl utéct. Flope! Hop, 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 hop. Skvělá práce, šéfkuchaři. A co dál, Amo? No, je čas prostřít stůl. Tak pojď, Sulo. Jupi! Tohle je moje místo, šéfkuchaři. A můžu sem, šéfkuchařko Sulo? Ano, můžeš, šéfkuchaři Bingu. Tak pojď, Bingu, prostřeme stůl. Jdeme na to. Tohle patří sem. Tak. Amo, můžeme dojít pro květiny? Ano, můžete je natrhat na balkon. Jo, pojď, Bingu. O, utrhneme ty oranžové. Nádhera. Hele, máme lichořeřišnici. Ano. Tak jo. A oběd už je skoro hotový. Pojďte si umít ruce, kuchaři. Znovu? Znovu? Ano. Pojď, Bingu, umyjeme si ruce. Cak, cak. Cak, cak, cak. Připravena? A na co jste připraveni? Na jednoduchoučké těstoviny. To vypadá ano. Dobře. A tady to je. Je, hele. Ale ne. Co se děje, Bingu? Nelíbí se mi to. A proč se ti to nelíbí? Je to celé pomíchané. Ale vždyť máš mrkev rád. I hrášek, i těstoviny. Jo, to jo. Ale nemám je rád takhle smíchané. Aha, chápu. Žádný strach, Bingu. Je to tvůj oběd a měl bys si na něm pochutnat tak, jak chceš. Tady máš, králíčku. Na co to je? Rozdělovací lžíce. Děkujeme, Amo. Mrkev, mrkev, můžu si tu mrkev, hrášek a těstoviny rozdělit. Můžu si je taky rozdělit, Amo? Ano. Další rozdělovací lžíce už se nese. Tady máš. Tak jo, začněte mrkví. Připraveni? Ano.
Mrkev, mrkev. Je to skvělé rozdělovací lžíce, Amo. Mrkev, fajn. Mrkev. Moje mrkev už je rozdělena. A teď hrášek. Oh, dobře. Hrášek. Hrášek. Můj lepší. Hrášek už je rozdělený. A teď těstoviny. Těstoviny. Ty těstoviny už jsou rozdělené. Mně se to rozdělené nelíbí. Můžeš si to zase zamíchat, Sulo. No jo. To je pravda. Je to dobrota. Dobrá práce, králíčku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Pomohli jsme a mě s obědem. Umyli jsme mrkev a vyloupali jsme hrášek. Myslel jsem si, že budu mít jednoduchoučké těstoviny rád. Ale neměl jsem, protože jsem měl hrášek, mrkev i těstoviny smíchané dohromady. A tak mi Ama přinesla velkou rozdělovací lžíci. A byla to dobrota. Sule chutnají jednoduchoučké těstoviny jedním způsobem a mě zase trochu jiným. Ale to nevadí. Můžete jíst tak, jak je máte rádi. Oběd. To je Bingův svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Haf. Nedaleko za rohem jen kousíček hází si spolu Flop a králíček. Hop. Chytej, Flope. Hop. Jde ti to, Flope? Tak chytej. Oh, perfektní. Jejda. Flope. Koukni. Flope. Pejsek. Ahoj, pejsku. Vrať se, pejsku. Aha, tady je. Počkej chvíli, Bingu. Nevíme, jestli je ten pes přátelský. Někteří psi občas koušou. Ale on má můj míč. Ano, a ten si vezmeme. Jen se s ním musíme zkamarádit. Ale jak? Co kdybych to nejdřív zkusil já a ty to uděláš podle mě? No, tak dobře. Nejdřív napřáhneš ruku, aby si tě pejsek mohl očichat. Líže tě, Flope. Vidíš, vrtí ocasem. To znamená, že je spokojený. Teď to zkus ty, Bingu. To je ono. Natáhni k němu ruku. Čichá si ke mně. Flope, lechtá to. Pejsek ti tak ukazuje, že tě má rád. Asi mu chutnám, Flope. A teď už ho můžu pohladit, Flope. Jasně, opatrně. Je tak měkoučký. To ano. Jak se jmenuje? To nevím, Bingu. Jmenovku nemá. Neztratil se, Flope? Možná. Nezdá se, že by ho někdo hledal. Můžeme si ho nechat. No, ne. Ale můžeme se o něj postarat, než přijde jeho páníček. Chce si se mnou házet. Ano. Je oslintaný. O nic nejde, potom si umyjeme ruce. Ty jsi šikovný, pejsek. No tak, chytej. Jsi moc hodný. Ano. Jsi rychlý. Ano, je rychlý. Nechytil ho, Flope. Co to dělá? Myslím, že chcete míček vyčenichat. Ucítil ho, Flope. To ano. Kde pak je, Flope? Pojďme se podívat. Dobře. Našel můj míček. Jo. A nejen to. No fuj, pejsánku.
Koukni, co jsi udělal. Kakat musíme všichni, Bingu. Ale ne v parku. To ne. Musíme najít koš s obrázkem psa. Tam ho můžeme vyhodit. O, tamhle. Vidím ho. Ano. Udělal si hovínko v parku. Tak pojď, pejsku. No fuj. To je nechutné. Když máš pejska, musíš dělat věci příjemné i nepříjemné. Hop. Rozhodně si doma musíš pořádně umýt své ruce, Flope. To ano. Pojď sem, pejsku. Má mě rád, Flope. Ano, to má. A já ho mám taky rád. Můžeme si ho teď nechat? No, promiň, Bingu, ale pořád není Ach, náš. Jo. Sunshine! To je Jilly. Ahoj, Jilly. Ahoj. Zdá se, že se jmenuje Sunshine, Bingu. Ale já si ho chtěl nechat, Flope. Je to můj kamarád. Nechci, aby odešel. Já vím, Bingu. Ahojky, Bingu. Ahojky, Popsy. Ahoj, Flope. Ahoj. Ty ses mi staral o Sunshine? Ano, staral. A máme se rádi. Ano. To vidím. Věděl jsi, že Sunshine je sestra Popsy? Je. Sunshine je holka, Flope. To ano. Hodná holka. Hlídáme s Popsy Sunshine každé úterý. Mám jí moc rád. No je to skvělý pes, viď? A taky trochu troufalý. Klidně si běhá, kam se mu zachce. To lechtá. Umíš to se psi skvěle, Bingu. Flop se bral její hovínko a já ji naučil chytat míč. Takhle. Sunshine si hraje jen s lidmi, co má moc ráda. Chtěl bys si s ní hrát i příští víkend, Bingu? Ano, to bych moc rád. To je skvělý nápad. Děkujeme, Jilly. Chceš podržet její vodítko, Bingu, jen než dojdeme ke mně? Ano. Tak pojď, Popsy. Můžu si hrát se Sunshine znovu příští úterý, Flope. Správně, to je dobře, králíčku. A hodná psí slečná Sunshine. Viděl jsem pejska v parku. Byla to holka a jmenovala se Sunshine. Musíte jí nechat, aby si vás očichala. Až pak si s ní můžete hrát. Udělala velké hovínko. Fuj! Mám ji rád. A chtěl jsem si ji nechat. Ale pak přišla Jilly a řekla, že je Sunshine sestra Popsy a že ji musí odvést domů. A já byl smutný. Ale Jilly řekla, že si s ní můžu hrát příští úterý, protože je to moje nová kamarádka. Pejsci, to je Bingův svět. A já to se Sunshine umím. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Bajíčkové hlavy. Nedaleko za rohem jen kousíček, bajíčkové hlavy dnes dělá králíček. Tak děti, kdo je dnes připraven zkusit něco mimořádného? Já chci dělat něco mimořádného. Co to je, Amo? To je bajíčková hlava. Já ji chci. Já taky. I já. Všichni si jednu uděláte. To je tráva? Ne, Pando, to je řezicha a dá se jíst. Ano, prosím. Flop stříhá vajíčko. Je to dobrota. Ochutnejte. Chutná mi? Mně taky. Fuj. Pando. Tak dobrá. Abyste si vytvořili vlastní, musíte nejdřív vajíčku udělat obličej. Rozumím. To vypadá dobře. Moje bude šťastné.
bude se jmenovat Vajíčko. Já mu budu říkat Skořápko. A já udělám Příšerku. Moje se jmenuje Sula, protože vypadá jako já. Proč nemá Vajíčko vlasy, Flope? Začnou mu růst, až zasadíš semínka, Bingu. Tady miska s mokrou vatou, kterou dáte do vajíčkové hlavy. Asi to udělám nějak takhle. Tak, připraveni na zasazení vlasů? Nastavte ruku. Ale to jsou semínka. To ano, Sulo. A vy je dáte do vajíček. Tahle semínka čeká spousta práce. Chvíli trvá, než z nich vyrostou vajíčkové vlasy. Tak a je to semínka. Vyrostou z vás moc krásné vlasy. Nerostou, Amo. Nezačnou růst hned teď, Bingu. Aha. Bude trvat týden, než vašim vajíčkům vyrostou vlasy, stejně jako u toho mého. Jak je týden dlouhý? Sedmkrát se vyspinkáte. Sedmkrát? Ale to je hrozně dlouho, Amo. Ano, potřebují dvě věci, které jim pomůžou vyrůst. Spoustu světla a vodu. Takže je dáme sem na parapet a každičký den je budeme společně zalévat. Já ale nechci čekat sedm nocí. No, uvidíš rozdíl, až se vyspinkáš, Bingu. Oh. Tak dobrá, tvořiči vajíčkových hlav, teď si běžte hrát. Jo! Pojďme si hrát na čajový dýchánek, Sulo. Už vím. Čajové dýchánky mám ráda. Pojdu se sklouznout. Jsi v pořádku, Bingu? Spinkám, aby vajíčku vyrostly vlasy. Půjdu se podívat. Moje vajíčko! Musíš počkat, než ty vlasy vyrostou. Ale já už se vyspinkal. Bingu, vím, že čekání je těžké, ale musí to být pořádné spinkání doma. Amo, můžu jít ven, prosím? To je dobrý nápad. Pojď, Bingu! Dali byste si čaj, Amo a Flope? Ano, prosím. Pojď se mnou, vajíčko. Tady venku je spousta světla. Je, vajíčko, můžu tě zalít. Co to děláš, Bingu? Ama říkala, že vajíčko potřebuje spoustu vody, aby mu vyrostly vlasy. Takže ho jdu pořádně zalít. Tady je ta voda, vajíčko. O ne! Vajíčko! Ne! Je vajíčko v pořádku? Je. Ach ne! Bing si rozbil vajíčko. Jak se to stalo? Chtěl jsem, aby mu ty vlasy rostly mnohem rychleji. Chudák vajíčko. Dal jsem mu spoustu vody hadicí. Asi si mu dal té vody moc, Bingu. Ano, můžeme ho opravit, Amo. Mrzí mě to, Bingu, ale myslím, že už to asi nepůjde. Vajíčko je rozbitý, ale semínka ne. Může si Bing udělat jiné, Amo? Chtěl bys, Bingu? Ano, prosím. Dobře. Jo! Jo! Tak pojď. Pojď! Tady. Nemám žádnou skořápku. Můžeš si vzít tuhle, Bingu. A můžeš kreslit na druhou stranu. Ano. Hele, Flope. To je vajíčko. Ahoj, vajíčko. Tady máš semínka, vajíčko. Co kdybychom ho dali k ostatním hlavám? Ano. Tak pojď. Tak tady, vajíčko. Už jsi u svých kamarádů. Co je to, Amo? No, podíváme se. Je to obrázek, který ukazuje, kolik dní vajíčkům porostou vlasy. Každý den můžete vybarvit jedno vajíčko. Jo, vybarvi to první, Bingu. Tak, uvidíme se zítra, vajíčko. Dobrá práce, králičku, Bingu.
Vyrobil jsem vajíčkovou hlavu jménem Vajíčko, ale nechtěl jsem čekat, než se 7x vyspím a než bude mít zelené vlasy. A tak jsem chtěl vajíčko trochu zalít čerstvou vodou. Ale ono se celé rozbilo. A to já jsem rozhodně nechtěl. Ale pak jsem si udělal nové vajíčko a tentokrát jsem počkal 7 nocí, dokud mu vlasy nenarostly. Čekání, to je Bingův svět. Koukni na jeho vlasy. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Večírek hraček. Nedaleko za rohem jen kousíček, k Sule si jde hrát Pando a Králíček. Sulo, to jsem já. A já. Bingu. A Hopity. A já. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Amo. Ahoj. Ahoj, Sulo. Tak, koho pak to tu máme, Pando? To je Balaban. Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Tak pojď, Pando, pojď, Bingu. Ahopity. Bingu, nevyplaš Balabala. Je ještě malinký. Dobře. Tak jdeme. Pojď, pojď, Hopity. Hipoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká. Ahoj, milá Hipoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Říká, že ano. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, Hopity. Návem to. Díky, Sulo. To je hezká míska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hipoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. Děkuju. A jeden pro mě. Mňam. To je moc dobrý dort. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal bys si ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal 2 dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen 1. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil! Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice! Hopity zlobil a... Ale ty zdala všechny dort Balabalovi! Chvíli.
Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. Oh, no, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Oho, odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando. To je ono, ano. No, a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano. Dobrý nápad. Jdeme. S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hopity. A to není fér. Tak si Hopity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hopityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby. To je Bingův svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Kakao. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Mobilní telefon. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes si hraje s telefonem králíček. Děkuju, dobře. No tak, Hopity. Ahojky. Můžu si hrát s tvým telefonem, Flope? Tak jo. Děkuju. A co bys chtěl hrát? Hopityho salátovou hru. Tu mám nejradši. No ano, ta je dobrá. Ahoj! Ahoj! Řekni něco salátu, Flope. Řekni něco ahoj, salátu, saláte. Flope. Musíš jít blíž, Flope. A mluvit sem. To bylo ochlup. To bylo ochlup. S telefony musíš být opatrný, Bingu. Dobře, promiň. Řekni teď něco salátu. Ahoj, saláte. Ahoj, saláte. Tak, tady máš. Pojď pozdravit kuřecí minutku. A teď pozdravíme vrčící koš.
Tak dobře, Binku, teď vezmeme nahoru to prádlo. Ale my se salátem si chceme hrát s hopitým. Dobře, ale nezapomeň žádné vrn s telefonem. Hlupáčku Flope, vrn dělám jen já s hopitým. Dobře. Pozdrav salát, hopitý. Pozdrav salát, hopitý. Ahoj, saláte. Ahoj, saláte. Pojď, hopitý, pojď, saláte. Pojď, hopitý, pojď, saláte. Vrn. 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 Žádné vrn s telefonem. Ty zůstaň tady, saláte. Ty zůstaň tady, saláte. Hopity, vrn. Hop, hop, hop. Ují. Vrn. O, saláte. O, saláte. O, vrať se, saláte. O, ne. Je rozbitý. Ne, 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 ne. Pojď, Bingu, oběd. Pojď, hopity. Bingu? Jsi v pořádku, Bingu? Kde je můj telefon? Já to nevím. Ztratil jsem ho. Ztratil jsi ho? Mm-hmm. Dobře. Kde by mohl být? To nic, Bingu, o nic nejde. Prostě na něj zavolám a pak ho uslyšíme. A zdá se, že je v kuchyni. Aha, to je zvláštní. Co to, co pak dělá tady, Bingu? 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 Já tady nejsem. No, ta dečka má rozhodně tvar jako Bing. Určitě to nejsi ty? Ne. Ne? Dobře. No fajn. Salát pořád funguje, Bingu. Salát pořád funguje, Bingu. Jsi tam? Jsi tam? Ano. Ano. Zajímalo by mě kdo. Saláte, nevíš, kdo dal telefon do koše? Saláte, nevíš, kdo dal telefon do koše? To jsem byl já. Chápu. Co se stalo, Bingu? Možná se ti uleví, když mi řekneš, co se stalo. Vzali jsme s hopitým salát na zahradu. Aha. A udělali jsme vrn moc nízko. A telefon spadl na zem a rozbil se. Chápu. No, telefon a vrn, to k tobě moc nejde, viď? Ne. A protože byl rozbitý, dali jsme ho do koše. Nechtěl jsem ti o tom říct. Promiň, Flope. No, jsem rád, že jsi mi řekl pravdu, Bingu. Není dobré, když se musíš vystrašený schovávat pod dekou, že ne? Ne. Můžeš ho opravit, Flope? To nemůžu, Bingu. Asi ho budu muset vzít do obchodu. Možná mi ho opraví tam. Zítra tě necháme opravit telefon. Zítra tě necháme opravit telefon. A já u tebe nebudu dělat vrn. A já u tebe nebudu dělat vrn. To je dobře, králičku Bingu. To je dobře, králičku Bingu. Hrál jsem mluvící salát na Flopově telefonu. Na Flopově telefonu. Ale s telefonem nesmíte dělat vrn. Takže jsme ho dali na stůl. Jenomže prásk! Prásk! Spadl na zem a rozbil se. A tak jsme ho s hopitým dali do koše. A bylo to těžké říct o tom Flopovi. A já se cítil tak moc špatně. I když něco rozbijete, musíte říct pravdu, aby Flop věděl, co se stalo. Přiznání pravdy. To je Bingův svět. A teď už nejsem smutný pod dekou. A teď už nejsem smutný pod dekou.
Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Představení. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes si hraje s kamarády králíček. Pojďte! Už jdu! Kopni na mě, Flope! Ano! Je to pódium! Jo! Mohli bychom udělat představení! Ano! Můžeme uděláme představení! A dělat akrobacii a... Co je to akrobacie? To jsou kotrmelce a tak. Oh. Tak to já umím. A já umím tohle. Na, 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 na. Zaspívej radši písničku. Dobře. Tak ano, to já zpívání umím. Ti jde skvěle, Pando. Taky umím zpívat. Kloužeme se po duze. Ano, a já udělám balet. Ano. Budeme potřebovat diváky. My můžeme být vaši diváci, ano. Koko. Ale jste jen čtyři. To nestačí. A je. Už to mám. Posaďte se a dívejte se, duhové víly. Ty si sedni sem a ty zase sem. Jste naši diváci. Sednu si vedle tebe, Flope. Jsem nejstarší, takže jsem na řadě první. Tak já, protože jsem druhá nejstarší. A já nechci být poslední. Bingu, věděl jsi, že poslední části představení se říká finále? Aha. Přesně tak. A finále je moc důležité. Jak vzrušující. Ty děláš finále. Dělám finále. Jo. Tak pojďme dozadu. Dobře. Už jdeme. Tomuhle se říká zákulisí. Zákulisí. A tamhle je hlediště. Rychle, Bingu, začínáme. Oh. Dámy a pánové, vítejte na našem představení. Oh. Jo. Vystoupím já. Já! Potřebuju hudbu. Já mám hudbu v telefonu. Tancování jde skvěle. Tamhle je Jilly a Foxy. Ahojky, Bingu. Jilly, já jsem tady. Bingu, Koko tancuje. No jo, tak promiň. Šlo jí to skvěle. A teď je na řadě Pando. Jo! Hurá! Spinkej, spinkej, děťátko, zavři očka nakrátko. Andělci ti budou hrát, maminka, děťatí, maminka. Na řadě ty, Sulo. Ano. A potom já. Dengo, dengo, deng, gala, ding, ding, ding. Bingu, Pando. A teď Sula, která vám... Já! Budu dělat Jakže to je? Akrobaci. No jasně. Akrobaci. Páni. Skvělé. Výborně, Sulo. Dobrá práce. Děkuji. A teď velké finále. Bing a jeho písnička Kloužeme se po duze. Tak pojď, Bingu. Jdeme na to. Do toho, Bingu. Do toho, Bingu. No tak, Bingu. Bingu. Co je to s Bingem a mám? Myslím, že se trochu stydí, Sulo. Trošičku. Doufám, že se vrátí. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Všichni se na mě dívají, Flope. No ano, protože se na tvou písničku těšíme. Bingu, my čekáme. Děláš finále. No, nemusíš zpívat, Bingu. Já bych chtěl zpívat, ale
Opravdu to nechci dělat jenom já sám. A co kdybych tam šel s tebou? Dobře. Jo? Tak pojďte. Tak, tak. Do toho, Bingu. Připraven, Bingu? Na, Bingu. Violet je skvělá zpěvačka. Může ti pomoct. Děkuju. Tak jo. Krásná fialová a modrá. Už jdu, Bingu. Jo. Já taky. Krásná fialová a modrá, jasná zelená a zářivá žlutá, tak jdou barvy po sobě, když loužeme se po duze. Sítě ohnali žalvou, červenou, máme červenou, máme hlavu na levou, tak jdou barvy po sobě, když loužeme se po duze. Jo! Písnička se všem líbila, Flope. To ano. Dobrá práce, králičku. Dobrá práce, děti. Znovu. Dobrá práce, Bingo. Výborně. Udělali jsme představení v altánku. Všichni tam tleskali. A já jsem dělal finále. To je poslední část představení. Moc jsem se těšil. Jenomže pak se na mě všichni dívali. A já se začal stydět. Ale pak jsem se přestal stydět, protože mi pomohli moji kamarádi. Zaspívali jsme duhovou písničku a všem se nám moc líbila. Zpívání, to je Bingův svět. Jo! Jo! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Zmrzlina. Nedaleko za rohem jen kousíček. Na cestě do parku je dnes králíček. Ahoj, Arlo. Arlovi je horko. Našel si chladné místo ve stínu. Je ti tam dole dobře? Flope, to je Jilly. Můžeme si dát zmrzlinu? Prosím. Proč ne? Kde pak asi je? Tamhle je. Tak pojďme. Ahoj, Popsy. Honem, Flope. Tak pojď. Ach ne, červený králíček. Zelený králíček se brzy vrátí. No tak, zelený králíčku, musíme přejít. Chceme zmrzlinu. Jakou si dáš příchuť, Bingu? Dobroučkou mrkvovou. A jakou si dáš ty, Flope? Nejspíš si dneska dám ovocný špíz. Ano. Na velké špejly s čokoládovou polevou. Mňami. To ano. Tak pojď. Tak. Dem. Kde pak je? Zaposloucháme se. Neslyším ji. Tamhle je. Je tamhle. Rychle. Dobře. Honem. Dáme si zmrzlinu. Tamhle je. Ach ne. Hele. Promiňte, ale natíráme most. Takže to musíte obejít. Ale my chceme zmrzlinu. Jilly je přímo tamhle a jede pryč. Aha, chápu. No tak pojďte, pustím vás tudy. Děkuju. Nemáš zač. Děkujeme. Jede někam pryč. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Doženeme ji. Dobře, pospěš, Flope. Hodně štěstí. Díky. Jilly, počkej na mě. Tady to je.
Tak dobrou chuť. Děkuju. Jilly! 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 Ano! Co je to tu za povyk, Popsy? Aha, už vím. Naši poslední zákazníci. Ahojky, Bingu. Ahoj, Jilly. Ahoj, Jilly. Ahoj, Flope. Tak jste mě stihli. Ahoj, Popsy. Běželi jsme za tebou. Do parku a přes tam ten most. Běželi jsme rychle. Tak to vám je určitě horko. Jste na správném místě na příjemné ochlazení. Co si dáte? Můžu dostat mrkvovou zmrzlinu? S čokoládovou polevou, prosím. Ohoho. Ale jistě. Ale nejdřív mi pověs něco moc důležitého. Chtěl by si jít do kelímku? Nebo do kornoutu? Kornout, s ušima. Dobře. A čokoláda? Tady to je. Mrkvová zmrzlina s čokoládovou polevou. V kornoutu? S ušima. Děkuju. Mňam. Tak, a co ty, Flope? Dal bych si ovocný špíc, Jilly, prosím. S čokoládovou polevou, Flope. Ano. Dobře. Jeden ovocný špíc s čokoládovou polevou už se nese. Tady to je. Nádhera. Děkuju, Jilly. Nemáš zač. Dobrá, Popsy, už máme hotovo. Uvidíme se. To ano. Díky, Jilly. Ahoj, Kis. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahojky, Popsy. Moje zmrzlina. Ne. Můžeš mi ji dát zpátky, Flope? No, to nemůžu. Je celá špinavá a na zemi. Hele. Mrzí mě to. Jilly už je pryč. A já jsem tu zmrzlinu vážně moc chtěl. Byla tak dobrá. A teď je špinavá. Tak pojď. Já, mohl bys mi to podržet, Bingu? Začíná to kapat, Flope. Tak to bys to měl olíznout. Nemám svoji zmrzlinku. Jilly je pryč a já nemám vůbec nic. No, pořád máš svůj kornout a zdá se, že máš i ovocný špíc. Ten je tvůj, Flope. Chceš si ho dát se mnou na půl? Co máš nejradši? Mám celkem rád ten banán. Dobře, tady kousek banánu. Jo, banán. A co kousek balónu? Je to dobré? Mňam. Děkuju, Flope. Mám rád i tenhle ananas. Tak jo, tady máš. Teď máš pěkný ovocný kornout. Mňam. Mňam. Viděl jsem Jilly. A tak jsme běželi a běželi a přeběhli jsme tam právě včas. Jenže pak mi zmrzlina upadla na zem a celá se ušpinila. A já byl smutný. Neměl jsem svou zmrzlinu, ale Flop mi místo ní udělal ovocný kornout a byl dobrý. Upuštění zmrzliny, to je Bingův svět. Mám rád ovocné kornouty. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Náplasti. Nedaleko za rohem jen kousíček, hraje si dnes Koko a Králíček. Další lepenku, prosím, Flope. Tady máš. Lepenka. Lepenka, housenka.
Ještě prosím. Jo. Charlie. Hlupáčku. Au. No, Koko, jsi v pořádku? Řízla jsem se do prstu. Krev. A je, Koko, řízla ses o papír. Bolí to. Ano, musí to bolet, ale něco s tím uděláme. Potřebuju náplast. Zůstaň v klidu a já ti ji přinesu. Chudinko, Koko. Tak, Koko, kterou barvu bys ráda? Fialovou, prosím. Můžu dostat oranžovou? No. Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když si opravdu ublížíš, jako já. Koko má asi pravdu. Náplasti jsou pro naléhavé případy, Bingu. Tak, jak se cítíš? No, pořád to bolí, ale teď už je to malinko lepší. Děkuju, Flope. Chudinko, Koko. No, ale dál už tvořit nemůžu. Musím mít prst v klidu. Mohl bych být doktor. Dobrý nápad. Hele, Charlie. Pospěš si, potřebuju tě, doktore. Tak řekni mi, kde to bolí. Tady. Jsi vážně moc statečná. Já vím. Charlie, pšt. Musím si ji poslechnout. No. Teď ti musím změřit teplotu. Au, Bingu! Promiň. Opatrně na ten prstík, Bingu. Dobře. Jsou 4 hodiny. To je čas, Bingu. Ne, Charlie. To je kladívko na kolena. A teď řekni klep. Klep? Klep? Fajn. Teď už je ti o moc lépe. A teď budu doktorka já. A ty budeš pacient. Dobře. Lehni si sem. Je ti opravdu špatně. Můžu dostat náplast? Ne, Bingu. Náplast můžeš dostat jen, když ji opravdu potřebuješ. Nekousej to, Charlie. Najdeme ti něco, co můžeš jíst, dobře? Tak pojď. A teď mi řekni, co tě bolí. Moje ruka hrozně moc bolí. Už můžu dostat tu náplast? A je, zníš vážně nemocně, Bingu. Už můžu dostat tu náplast? Tak, ukaž se. Ale ne, máš 400 milionů stupňů. Teď tu náplast opravdu potřebuju. Prosím. Tak jo. Ne, promiň, žádné náplasti tady nejsou. Můžeme ji vyrobit. Použijeme tu lepenku. Dobře, Bingu. Tak. Je! Já už mám náplast. Bingu, ještě jsem neřekla, že už ti je líp. Koukni, Flope. Jo. Já už mám taky náplast. Vyrobili jsme ji z té lepenky. To vidím. Trošičku mě lechtá. To proto, že to není pravá náplast, jako moje. Jsi v pořádku, Bingu? Nelíbí se mi to, Flope. Trochu mě svědí. Můžeš mi ji sundat? Zkusím to. Au! Promiň, Bingu. Lepivé věci můžou bolet, když je sundáváš. Au! Udělám to, jsem doktorka. Ne, udělám to sám. Dobře. Určitě, Bingu, pomůžu ti. Já to dokážu. Au! Nejde mi to sundat z ruky. No, možná si můžeš sundat ruku z té náplasti. Jak? Nejdřív si to nacvičíme. Dej ruce nahoru jako pták a pak mávni dolů. Fajn. Nahoru a dolů. To je ono. Nahoru. Dolů. Dolů. Nahoru. Dolů. A tentokrát podržím tu tvou náplast. Nahoru a rychle dolů. Dolů. Flope, dokázal jsem to. Ukaž mi to.
Trochu mě to bolí, Flope. A já vím, co s tím dělat. Tohle jsem se naučila ve škole. Na, tohle ti pomůže, Bingo. Lepší? Ano. Děkuju, Koko. Dobrá práce, králičku Bingu. Byl jsi statečný. A dobrá práce, doktorko Koko. Děkuju, Flope. Jsem kvalitní doktorka. Koko se řízla do prstu. Flopi na něj dal náplast. A cítila se lépe. Já jsem ji pak chtěl taky. Tak jsme udělali náplast z lepenky. Jenže mě moc svědila. A nemohl jsem se jí sundat, protože to bolelo. Tak mi ji Flop pomohl sundat při hře na létající ptáčky. Nahoru, dolů, nahoru, dolů a já to dokázal. A teď už je mi mnohem líp. Náplasti, to je Bingův svět. Ale jen když je opravdu potřebujete. Pospíš si, Flope! Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Kočka. Nedaleko za rohem jen kousíček, s novým kamarádem se seznámí králíček. Hop, hop, hop. Hop. Flope, to je Arlo. Hele. Ahoj, Arlo. Ahoj, Arlo. Mňau. Taky nás zdraví, Flope. Ano, taky zdraví. Oh. Oh. Kam pak šel, Bingu? Hraje si na schovávanou. Aha. Arlo si pořád hraje na schovku. Mňau. Ahoj, Arlo. Schováváš se? Mňau. Arlo. No, tamhle je. Arlo! Hlazeň máš moc rád, že jo, Arlo? Říkáš, že ano. Ano. Hop! Arlo! Kde pak jsi? Možná bude na lavičce. Možná to tam má rád. Dobře, tak se pojďme podívat za roh. Je na lavičce. Říkal jsem to, Flope. Jo, ty víš, co má Arlo rád, Bingu. Spí rád na téhle lavičce. A taky má moc rád, když dělám tohle. Hele. Aha, vidím, že to má rád. Poslouchej. On přede, takže je spokojený. Já si myslím, že usnul, Flope. No, ano, usnul. Necháme ho spát, Bingu? Ano. Měj se, Arlo. Ahojky, Arlo. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hele, tamhle je zase Arlo. Vidím jeho ocas. Ale vždyť je pořád tamhle. No, jestli ten ocas není Arla, tak čí pak je? On je to nový kocour. Ahoj, nový kocoure. Chce si hrát taky na schovávanou, Flope. Nemůžu ho najít, Flope. Chtěl jsem si s ním hrát. Já vím, Bingu, ale tenhle kocour tě ještě nezná. Třeba někdy příště, až tě pozná. Tamhle je. Takže si chce hrát. Dobře. Kocoure. Opatrně, Bingu. Nezapomeň, že tě ten kocour nezná a ty neznáš jeho. Je pryč. Možná, že je nesmělý, Bingu. Všechny kočky nejsou stejné. Vylez, kocourku. Budu tvůj kamarád.
Kocourku! Kocourku! Jsi v pořádku, Bingu? Flope, udělal a běžel. Ukaž mi to. Poškrábal tě? Ne, udělal jako tygr. Proč mi to udělal? Chtěl jsem být jeho kamarád. No, on tě nezná a ty neznáš jeho. Třeba se tě jenom bál. Ale Arlo nikdy nedělá. Ano, ale Arlo tě zná, Bingu. Bingu! Ahoj, Pando. Jejda, co pak se stalo? Vystrašil mě jeden kocour. Ne, ale nebyl to Arlo, že ne? Ne, Arlo je můj kamarád. Byl to nový kocour, ještě jsme ho neviděli. Jak vypadal, Bingu? Jako Arlo, ale s bílou hlavičkou. Aha, to je palička. Ano, palička. Odvedle. No, nemám tu kočku rád. Měl bys něco o kočce paličce vědět. Pojď, ukážu ti to. A půjdeš tam se mnou, Flope? Jistě, že. Musíš být potichu. Páni, to jsou koťata, Flope, koťata. Jsou tak malinká. Jsou to paliččina koťata. Je to jejich maminka. No jasně, palička je holka a ne kluk. Strakatá koťata. Podívejte, každé má úplně jinou barvu. Ano, je tam hnědé a tam černé. A zrzavé. Ahoj, paličko. Ahoj, paličina koťata. Asi proto na tebe zasyčela, Bingu. Chránila svoje koťata. A nevěděla, že jsi její kamarád. Poslouchej, Flope. Přede stejně jako Arlo. Přede. Viděl jsem Arla a hráli jsme si na schovku. On je můj kamarád. A pak jsem viděl novou kočku, paličku, ale ona mě neznala. Bála se a udělala... A pak jsem se bál já. A pak mi Pando ukázal její malá koťata. To proto nemohla zůstat a kamarádit se. Ale jednoho dne si spolu možná taky zahrajeme na schovávanou. Kočky, to je Bingův svět. Mňau. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Pampeliška. Nedaleko za rohem jen kousíček, pro Sulu dnes něco našel králíček. Hele, Flope, žluté kytičky. To jsou pampelišky. Pampelišky. Spousta pampelišek. To ano. Uděláš mi fotku, Flope? Dobrý nápad. Tak jo, Bingu, řekni mrkev a sýr. Mrkev a sýr. Můžu se podívat? Jo. Můžu taky? Jo, do toho. Řekni mrkev a sýr, pampeliško. Smím je utrhnout? Jasně. Podržíš je, Flope? Mrkev a sýr. Mrkev a sýr. tahle je pěkná, Flope. A tahle. Oh.
Koukni na tohle. Co je to, Flope? To je taky pampeliška. Vidíš, roste ze stejné rostliny. Je načehraná. Rozbila se. Jsou to semínka, už jsou připravena odlétnout. Semínka. Letí pryč? Přesně jak mají, Bingu. Vítr jim pomáhá odletět a tam, kde přistanou, z nich vyrostou nové pampelišky. Pojďme najít další. Chci to udělat znovu. Ahoj, semínka. Odfoukl jsem je. To ano. Chci odfouknout ještě další. Ahoj, Flope. Ahoj, Amo. Ano, jistě. Ahoj, Sulo. Ahoj, Flope, je tam Bing? Ano, je. Bingu? No? To je Sula pro tebe. Sulo, mám tady pampelišku. Je načehraná, měkoučka a má semínka. Přineseš mi jednu, Bingu? Dobře, Sulo. Jednu ti přinesu. Jo! A můžeš ji odfouknout. Wow. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Dívej, Bingu, tady je poslední. Tahle ta je pro Sulu. Opatrně, Bingu, ať ji nesfoukneš. Je vítr. Ne, větře. Neodfoukni Sulinu pampelišku. Je to dlouhá cesta, Flope. Dokážeš to, Bingu. Hele, Flope, neodfoukávám ji. Dobrá práce, králičku, Bingu. Ach ne. Pro Sulu tam pořád zbývá dost, Bingu. Už tam skoro budeme. To ano. Ahoj, Sulo. Mám pro tebe tu pampelišku. Ukaž mi. Ne, musíš přijít dolů a odfouknout ji. Dobře, už jdu. Díky. Podívejme, koho to tu máme. Ahoj, Amo. Hned jsem u vás. Dobře. Co pak to máš, králíčku? Já mám... Bingu! Sulo! Ne! Hele! A co tvoje pampeliška, Sulo? Všechna semínka jsou pryč. Ušel jsem celou cestu, až odtamtud. A přinesl jsem ti až sem. A vedl jsi dobře, Bingu. Nejdřív jsem ti ji chtěl ukázat. A pak bys do ní foukla. Vím, že jsi zklamaný, Bingu. Ale Sula tě objala, protože tě tak moc ráda viděla. Já vím. Koukni, Bingu. Semínka stoupej vzhůru k nebi. Kam pak to letí, Amo? No, možná letí jen kousek odsud. Ale možná, že doletí až na druhou stranu parku. Na Bingovu zahradu. Ano, Sulo. Možná, že doletí až na Bingovu zahradu. A vyrostou z nich nové pampelišky. Ahoj, semínka pampelišek. Flope, udělal jsem fotky. Ano. Podívej se, Sulo. Je, to jsi ty, Bingu. A to je Flop. Hele, beruška! Nevšiml jsem si jí. Hele, tahle vypadá jako ta tvoje, Sulo. Nádhera. Je tak překrásná. Děkuju, Bingu. Ahoj. Viděli jsme žluté kytičky. A Flop říkal, že jsou to pampelišky. Pak jsem viděl načehranou. To jsou semínka. A dají se rozfouknout do vzduchu. Jednu jsem vzal Sule, ale
ona mě objala. A všechna semínka odletěla pryč. A to já jsem nechtěl. Ale nevadí to, protože někde přistanou a vyrostou z nich nové pampelišky. Pampelišky? To je Bingův svět. Fú! Pospíš si, Flope! Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu! Ahoj, Charlie! Ahoj, Bingu! Ahoj, Pando! Ahoj, Bingu! Ahoj, Sulo! Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je! Bing. Nedaleko za rohem je kousíček, s hopitým dnes dělá vrn králíček. Vrn. Můžu ti pomoct? Ale jistě, děkuju, Bingu. Sedni si sem, hopity. Připraven? Jo. Jdeme na to, na to, na to! Můžu ti ještě pomoct? Jasně. Máš mokrý zadeček. Hlupáčku hopity. Sedni si sem. Ponožka. Kolíček. Kolíček? Podívej, umí kousat. No, kolíčky umějí kousat, Bingu. Kous, kous. Kous. To je ono. Kous, kous. Pojď se mnou, hopity. Koukni, to je můj červený ručník. Moc pěkně voní. Čuchni si, hopity. Ó, nádhera. Ahoj, nejlepší tričko. Ahoj. Ahoj, pruhovaná ponožko. Ahoj, další pruhovaná ponožko. Ahoj. Ahoj, kousací kolíčky. Flope, nemůžeme s hopitym pozdravit moje slipy? Ó. Oh. Hopity, vrrr. Aha. Ahoj, slipy. Jejda. Proč si jedel až tak moc nahoru, Flope? No, vítr je silnější až tam nahoře. A vítr fouká fouk na oblečení. Hele, Flope, já jsem vítr. Vrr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 
V pořádku, Bingu? Jo. Kde je Hopity? Hopity! Podíváme se. Letěl nahoru. Moc vysoko. Letěl moc vysoko a moc rychle. Tamhle. Půjdeme ho najít? Jo. Hopity! Kde pak si Hopity? Nevidím ho, Flope. Zamyslíme se. Tak odkud přiletěl? Přiletěl tím oknem. Hopity! Ne! Ajeje. A Flope! Je celý špinavý a mokrý. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Jen musíme Hopityho umít. Proč se to nepůjde? To by se mu nelíbilo. Točí se moc rychle. Ne. Můžeme ho vykoupat tady ve dřezu. Dobře. Musím mít pěnovou kachnu. Ano, dobrý nápad. Co kdybys šel pro kachnu a já napustím čistou a teplou vodu? Flop se o tebe postará. Jasně, že ano. Pěnová kachno. Už jdu, Hopity. Za chvíli budeš zase čistý.
kachna. Tak pojď ho pity. Čas na pěnovou koupel. Perfektní. Perfektnější. Hele, Flope, má bublinovou čepici. Ano. Nezapomeň si umýt uši, hopity. Lepší? Ano. Hotovo. Hopity. Pořád je mokrý, Flope. To ano, Bingu. Chvíli potrvá, než hopity uschne. A ten vítr. Vítr fouk, hopity ho usuší. Dobrý nápad, Bingu. Vezmem hopity ho ven. Ano. Tak jdeme, hopity. Pojď, Flope. Uděláme vrn spolu. Dobře. Připraven? Pořád je vlhký. Jo, bude mu chvíli trvat, než uschne. Udělej vrn až tam nahoru. Tam, kde fouká vítr, hopity. Ano, dobrý nápad. Ale nechci ho tam dát s kousavými kolíčky. Hele, podívej, kousavé kolíčky nebude potřebovat. Moje slipy. Hopity může letět nahoru v mých slipech. Správně. Připraven? Jo. Hopity, vrn! Teď udělal vrn až nahoru. Moc vysoko, Flope. Aha. A určitě tam uschne. Dobrá práce, králičku. Pomáhal jsem Flopovi s prádlem. A hopity udělal obrovské vrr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 r
špinavý. A tak jsme mu dali pěnovou koupel, jenomže potom byl ještě mokřejší. A tak jsme hopitinu pomohli na šňůru, aby mohl celý uschnout. Až tam nahoře ve větru. Vrn, to je Bingův svět. Mám moc rád hopityho. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Průzkumník přírody. Nedaleko za rohem jen kousíček dnes prozkoumává s kamarády králíček. A teď si sedneme do kruhu. Jo, do kruhu. Jubí kruh. Co to je? No, něco velmi speciálního. To je duha. Ano, Bingu, všechny barvy duhy. Tak, kdo je připraven stát se průzkumníkem přírody? Dostane se na všechny. Kdo začne, Flope? Tak se počkáme. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. Sulo, začínáš. Sulo. A potom Koko, Pando. Jo, a nakonec i ty, Bingu. Tak honem, zatoč tím kolem, Sulo. Ano. Zatoč kolem. Tak se asi zastaví. Žlutá. Sulo, jsi prvním průzkumníkem přírody. Musíš se porozhlédnout a najít tu něco žlutého. Žlutého? Pampeliška je žlutá. Můžu ji utrhnout? Ano, Sulo, pampelišky můžete trhat. Je, pampeliška. Jsem průzkumník přírody. To tedy jsi. Průzkumník přírody. Myslím, že to bude fialová. Ne, červená. Červená. Musíš najít něco červeného, Koko. Červená. Našla jsem svou nejoblíbenější červenou věc ze všech. Co je to, Koko? Co je to? To je zelené. Není to ten lístek, hlupáčku. Tada! To je beruška. Je to malinká. Berušky mám nejradši. Tak zatím, beruško. Ahoj, beruško. Ahojky, beruško. Teď jsem na řadě já. Oranžová, pan.
Panda. Musíš najít něco oranžového. Já vím, kde je něco oranžového. Pojď, Pando. Dobře. Jsou to květiny? Ne, je to tohle. Oranžové. Koukněte, co jsem objevil. To je kamínek. Dobrá práce, chlapci. Já, Pando. Tak kdo je další průzkumník přírody? Já. Fialová. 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 To jsem chtěla já. Tak, tamhle. Ne, opatrně, Bingu. To je bodlák. Bodlák? Průzkumníci se musí dívat pozorně, vidíš? Má velké trny. Přesně tak. Ale já ho chtěl odnést a mě. A co takhle? Tohle? Děkuju, Flope. Amo. Ano? Našel jsem něco fialového. Co pak našel by? Jsem průzkumník přírody. Co je to? Je to fialová květina. A jsou na ní trny. Vidíte? To je chytré. A je fialová. Je dobře, že jsi na ní nesáhl, Bingu. Ano. Ano. Teď zase já. To je modrá. Modrou jsme ještě neměli. Obloha. To ano. Obloha. Dobrá práce, Sulo. Fialová, ať je to fialová. Fialová, fialová. Červená. Červená. Znovu červená. Snadné. Pro co asi jde? Aha. Tady to je. Červené listí. Listí, já. Pando. Dobře, teď já. A zase červená. Zase červená. Už zase. Mám červenou. Pando, list? Dobře, tak zatočíme naposledy a pak je čas na čaj. Jsem poslední průzkumník přírody. Červená. Dobře. Ne. Červená, červená, červený list. Červeného listí už máme dost. Nic dalšího červeného nevidím. Pojďme mu pomoct najít něco červeného. Ano. Poslu červenou věc. Kde by mohla být? Kde jsi červená? Podíváme se sem, Sulo. Ach, ano. Tak ne. Hele, Sulo, našel jsem červenou. Lidičky, Bing našel červenou. Dobře. Bingu, jsi v pořádku? Ajeje, co se stalo? Podíváme se. Ublížil se. Bolí tě to? Ano. Červená. Našel jsi červenou. Chudáčku, Bingu. Amo, potřebujeme náplas. Už jdu. Chtěl jsem utrhnout tu malinu, protože je červená. Já vím, Bingu. Nevšiml jsi z těch trnů. Nepodíval ses pozorně, viď, Bingu? Ne. Taky se mi to stalo, když jsem byla malá. Ošklivé maliny. Chudáčku, králíčku. Tak. Děkuju, Amo. A teď, když ti podržím tuhle větev, myslím, že na tu malinu dosáhneš, Bingu. Ale dávej pozor na ty trny. Utrhl jsem ji, Flope. Dobrá práce, Bingu. Jo, máš něco červeného, Bingu. Jsem dobrý průzkumník přírody. Já taky. A já taky. Jsi prostě šikovný, Bingu. Byli jsme průzkumníci přírody a bylo to vzrušující. Roztočili jsme kolo a to dělalo tik, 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 tik. Červená, zase. A pak jsem našel červenou malinu. Jenomže jsem se píchnul o ostrý trn a začala mi téct krev. Ale Flop mi s tím pomohl a já tu malinu utrhl. Být průzkumníkem přírody je zábava. A když se budete opatrně všude dívat, o nic se nepíchnete. Prozkoumávání přírody, to je Bingův svět. A já maliny zbožňuju. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Kakao. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Vybírání.
Nedaleko za rohem jen kousíček, hračku si dnes vybírá králíček. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu, kam ten spěch? Mám peníze. A Flop říkal, že si můžu vybrat novou hračku. Oh. Můžu si vybrat, jakou chci, že jo, Flope? Správně, máš dost peněz na jednu hračku. Tak si pořádně vyber, Bingu. Saláty, ty se mi líbí. Tady je. Možná by to bylo lepší na zemi, Bingu. Vybral jsem si ten salát, Flope. K těm ostatním, co už máš doma? No jo, tyhle saláty vlastně už mám doma. Chceš se podívat po něčem jiném? Ano. Nákladák. Takový má i Pando. Ano, to má. Dělá píp, píp. A dělá vrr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 r
Vybírám si tuhle, Flope. Dobře. Mám ti ho zabalit? Ano, prosím. Letadlo! Ano, to je hydroplán. Podívej, pilot se dá vyndat a vrtule se točí dokola. A dělá... Rozhodně si vyberu tohle, Flope. Dobrá volba, Bingu. Ano, a pořád si můžeš hrát s tímhle nákladňákem. Ano. Jo. Tady to je. To je karavan, Bingu. Žlutý karavan. Ano, a podívej, když otevřeš předek, můžeš vyndat řidiče. Hele. Líbí se mi. Rozhodně si vyberu tuhle hračku, Flope. Jsi si jistý, Bingu? Ano, jsem. Mám dát ten hydroplán zpátky? Jo. Tenhle karavan se mi moc líbí, Flope. Jo. Dáme ti ho do tašky. Sulo! Ahoj, Bingu! Ahoj, lidičky! Ahoj, Amo! Ahoj! Panečku, dnes je tu ale rušno. Dostala jsem peníze, Bingu! Já taky! Vybral jsem si novou hračku. Pojď, Amo, taky si nějakou vyberu. Dobře, Sulo. Tady jsou moje peníze, Padžetko. Děkuju. A tady jsou zpátky drobné, Bingu. Děkuju, Padžetko. Tak ahoj, Bingu. A bav se. To budu. Můžeme si jít hrát s mým novým karavanem, Flope? Jasně. Tak jdeme. Ahojky. Ahoj, Flope. Jdu venku, Sulo. Dobře. Co se děje, Bingu? Myslím, že bych chtěl radši to letadlo. No, jestli chceš, můžeme se zeptat Padžetky, jestli nám ho vymění. Tak pojď. Zdravím tě znovu, Bingu. Chtěl bych si tuhle hračku vyměnit, prosím. Nevadí to, Padžetko? Nevadí. Děkuju, Padžetko. Pojď, Flope. Flope, kde je? Kde je ten hydroplán? To nevím. Byl přímo tady, viď, Bingu? Je pryč. Možná to bude vědět Padžetka. Bingu, koukni, co mám. Ale to je můj hydroplán. Hlupáčku, Bingu, je to moje letadlo. Právě jsem si ho vybrala. Ale já si to rozmyslel. Já jsem si ho chtěl vybrat. No, vybral jsi ten karavan, Bingu, a líbí se ti. Ten karavan jsem tu neviděla.
Oh, je žlutý a růžový a má vlastního řidiče. A umí tohle. Hele. Může si s ním hrát, Bingo? Jo, tady. Dobře, ty si můžeš hrát s tímhle. Děkuju, Sulo. Ahoj, kypilote. Ahoj. Ten karavan se mi líbí víc, Bingo. A mně zase to letadlo. Zdá se mi, že byste si je měli vyměnit. Ano. Ano. Ty si vezmi ten karavan, Sulo, a já si vezmu hydroplán. Ano. A můžeme si s ním hrát spolu. Dobrá práce, králičku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Šel jsem si koupit novou hračku, ale mohl jsem si vybrat jen jednu. Bylo jich tam tak moc a bylo to hrozně těžké. Vybral jsem si karavan, ale pak jsem si vzpomněl na hydroplán a tak jsem chtěl raději ten. Jenomže ten hydroplán si vybrala Sula a já byl smutný. Ale pak jsme se rozhodli pro výměnu a já ten hydroplán dostal. Vybírání hračky, to je Bingův svět. Ale karavan Suly se mi pořád líbí. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Tma. Nedaleko za rohem jen kousíček, do postýlky chystá se králíček. No tak, saláte, je čas jít spinka. Čoko, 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 čoko. Oh, ahoj, saláte, jste připravený do postýlky? Jo, dobrou noc. Dobře, koupání hotovo? Jo. Zoubky vyčištěné? Jo. Ting. Oblečené pyžamo? Jo. Dečka připravená? Jo. Mně koučka. A hobity připravený? Hobity? Není tady, Flope. Nemůže být daleko. Nemůžu ho nikde najít, Flope. Pojďme se zamyslet, co jsme dělali. Možná si tak vzpomeneme, kde je. Zalévali jsme všechny květiny na zahradě. A taky vzadu za domem. A pak jsem si šel hrát dovnitř s autíčky. Aha. Ale hobity se mnou nešel. Nechal jsem ho venku. No to nic, Bingu. Můžeme ho hledat. Ale vždyť už je tma. Já vím, půjdu s tebou. Hele, koukni, kdo nám přišel pomoct. Měsíc. Ale hobity se strašně moc bojí tmy. No, můžeme si vzít tvou svítilnu. Ano, moji svítilnu. Ano, bude to velké dobrodružství. Už jdeme, hobity. No, venku už asi bude zima. Na. Ahoj, holinky. Půjdeme ven, do tmy. Je to dobrodružství. Připraven? Jo. Tady máš svítilnu. Děkuju, Flope. No, tak pojď. No, pojď. To nic, Bingu. Jsem tady s tebou. Dobře. Nikoho tady nevidím. Ano, všichni se připravují do postýlky. To nic. To bylo jen auto s rozsvícenými světly. To je Arlo. Ahoj, Arlo. Ahoj. Arlo není v posteli, Flope? Není.
Kočky mají tmu rády. Chodí si hrát ven, když ostatní spí. Ahoj, Arlo. Našel jsem ten záhon, Flope. Ale Hopity tady není. Kde je Flope? Nebude daleko, Bingu. Podíváme se na zahradu? Ano. Vzpomínám si, že si Hopity hrál na malém stromě. Prožívá dobrodružství přesně jako my. Pojďme ho najít. Ano. Tudy, Flope. Je tu tma. Vypadá to tady jinak. To ano. A co to bylo? To je jen kůl na Bingu. Hele. No jo. Jo. To je Pando, Flope. Ahoj, Pando. Prožíváme tady dobrodružství. Hopity je tu sám. Ve tmě. Myslím, že tě neslyší, Bingu. Dobrou noc, Pando. To zní jako žabka. Nevidím ji. Flope, tamhle je malý stromek. Ano. Už jdu, Hopity. Není tady. Kde asi je, Flope? Najdeme ho, Bingu. Někde tady je. Kde jsi, Hopity? Je úplně sám. Bude mu beze mě smutno, Flope. To nic, Bingu. Hopity. Vezmeme to hezky postupně a pomalu. Pojďme se podívat tamhle. Dobře. Jdeme na to. Bingu, hele. Byla to žabka. Ahoj, žabko. Hledáme Hopityho. Je! Yeah! Hopity! Žabka našla Hopityho, Flope. Skutečně, žabka? Hopity! Všude jsme tě s Flopem hledali. Měl tady vlastní dobrodružství. Já si myslím, že se letěl podívat na měsíc, na hlídače měsíce. To musela být dlouhá cesta, Bingu. Hele. Podívej na ten měsíc, Hopity. Ano. Je tak nádherný. Hopity už asi chce jít domů, Flope. Dobrý plán. Tak pojď. Jdeme dovnitř. Jo. Nechal jsem Hopityho na zahradě, takže jsme ho s Flopem museli jít najít, protože by se tam sám v té tmě strašně bál. A zahrada vypadá ve tmě úplně jinak. Naštěstí jsem měl svou oranžovou svítilnu a díval jsem se všude možně, jenže Hopity tam nebyl. Flop mi potom řekl, ať ho hledám pomalu. A já ho díky tomu hned našel. Hopity byl rád, že mě zase vidí. A také se mu líbilo pozorovat ten překrásný měsíc. Ale už byl čas, abych šel spát do postýlky. Tma, to je Bingův svět. Mám tě moc rád, Hopity. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Uvíznutí. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes na strom leze králíček. Do toho, Sulo! Rychlej, Bingu, rychlej! Bing! Koukni na mě, Amo! Pojďme vylézt na ten strom! Počkej na mě, Bingu! Děkuju, Flope. Koukněte na mě. To se podívejme. Jsem král světa. Tohle dokážu taky. Nemůžu tam vylézt. Tudy ne, Sulo. Tudy. Dobře. Musíš najít větev, za kterou se chytíš. Kde? Podívej, vidíš? Tamhle. Tak dobře.
A tamhle dobře. Si dej nohu. Oh. Jo. Aha, takhle to jde. Ano. Jo. No to se podívejme, Sulo. Oh. Už jsi nahoře. Haha, jsem královna světa. Ano, to jsi. Tak pojď, Sulo. Celý se vyklad. Dokážeš to. Takhle. Bingu, vypadáš jako housenka. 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 Podívejte, co jsem našla. Dvě rozesmáté housenky na spadlém stromě. A teď řekněte housenka. Housenka! A teď vylezeme na skákací strom. Bingu, nemůžu slézt. Oh, tak dobře. Musíš si zase vlézt na bříško a spustit se. Už držím tu větev. A teď najdi tu větev na nohu. Musíš si stoupnout na tu větev, Sulo. Dobře. Je níž. Kus ji nahmatat, Sulo. Ano, ještě kousek. Jo, našla jsem ji. Dobrá práce, Sulo. Skákací strom. Jo. Jdeme, Bingu. Kdo má hlad? Já. Máme tady hostinu pro všechny housenky. Oh. Můžeme jít nejdřív na skákací strom? Jenom na chviličku. No tak dobře. Jo, pojď, Bingu. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Pojď, Sulo. To je ono, Sulo. Vylezla jsem na skákací strom. Naučila jsem tě šplhat. Jste připraveni? Jo! Jo, jdeme na to! Tak jdeme skákat! Jo! Hop! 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 Skákej víc, Flope! Budeme potřebovat pomoc. Amo! Amo, můžeš nás rozhoupat ještě víc? Ale jistě, pevně se držte. Tak dobře. Hop! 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 Do toho, Sulo! Je! Chtěl bych ještě výš. Můžu, Flope? Tam na to sedátko. Tamhle. Jasně, Bingu, není to moc vysoko. Tak jdi nahoru, já tu počkám. Pojď, Sulo. Já počkám tady. Skákání mám nejradši. Dobře. Hop, hop, hop. To je ono, Bingu. Dobrá práce, koukněte Bingu. Koukněte na mě. Jsem na sedátku ze stromu. Jo. Řekni housenka. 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 Oh, vidím odsud spoustu listí. Oh. A oblohu. Podívej, Sulo. Veverka. Ano. Ahoj, paní Veverko. Dej ještě výš. Oh, jde si pro žaludy. Určitě má hlad. Je, já mám taky hlad. No, mrkvové bejgly a čokoláda jsou připraveny, až budete chtít. Já už jdu taky. Jsi v pořádku, Bingu? Kde je větev na nohu? Opatrně. Uvízl jsem. To nic, Bingu. Flope. Já vím, Bingu. Jsem tady u tebe. Nemůžu dolů. To nic, Bingu. Neboj se, Bingu. Ano. Zkus to pomalu. Za chvíli budeš dole. Nevím, jak se dostat dolů. Potřebuješ jen trochu pomoct. Já ti pomůžu. Musíš se otočit, Bingu. Otoč se na bříško. Dobrý nápad, Sulo. Jo. Nelíbí se mi to. Jsi v pořádku, Bingu? Nic nevidím. Bingu. Já vidím, Bingu. Vidím větev na nohu. No, kde? Ano. Ještě o kousek níž. Už tam budeš, Bingu. Druhou nohu, Bingu. Ještě kousek. To je ono. Skoro. Mám to. To je ono. Dobrá práce, králíčku. A teď udělej couvající housenku. Dokázal jsem to. Tak asi dole, králíčku. Naučila jsem Binga, jak slez dolů. Dobrá práce, Sulo. No tak pojďte, housenky, najíme se. Jo, mňám. Ano. Mám takový hlad. Horká čokoláda. Mrkvové bejgly.
vylezl jsem na strom a pomohl jsem taky Sulé. Pak jsme vylezli na skákací strom a dokonce i Flop. Hop, hop. A pak jsem vylezl ještě mnohem výš, až na sedátko na strumě, kde byl krásný výhled. Jenomže potom jsem uvízl a nevěděl jsem, jak se dostat dolů. Naštěstí mi Sula ukázala větev na nohu. Když někde uvíznete, potřebujete něčí pomoc a až potom můžete slézt klidně dolů. Šplhání na stromy, to je Bingův svět. A teď umím slézt i dolů. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Dort. Nedaleko za rohem jen kousíček připravuje dort Flop a Králíček. Už to je, Flope. Ovocný salát hotový, tak co teď? Dort. Budeme mít dortový večírek. Tak, co potřebujeme teď, Bingu? Zdobící lahev. Aha. Poleba ze smetanového jogurtu. Tahle je pro Sulu. Jedna pro Panda. Jedna pro mě. Aha. Kdo ještě přijde, Flope? Koko a Charlie. No, máš pravdu. Velká pro Koko a malinká pro Charlieho. Protože je miminko. To ano. Flop? A má a padžetka. Na Bingu, co takhle ovocná dekorace? Mňami, Sula má ráda maliny. Jedna malina pro Sulu už se nese. Sem, Flope. Chceš to dodělat sám, Bingu? Ano. Kiwi pro Panda. Víno pro Koko. A banán pro Charlieho. A pro králíčka Binga? Mrkev. Tady. Mrkev mám nejradši. To ano. A co chceš ty, Flope? Já mám rád borůvky. Tady. Jedna pro mě, jedna pro Amu a tady je jedna pro pačetku. Vypadá to moc lahodně. A dáme ten dort na podnos? Ano, pomůžu ti. Dobře. No, opatrně. Vezmi ho z téhle strany a já ho vezmu z téhle. Připravený? Pozor a zvednou. Dobře. Dokázali jsme to, Flope. Dobrá práce, Bingu. Pro všechny to bude milé překvapení. Bingu, to jsem já. Sulo, už jdu. Udělal jsem dort. Ahoj, Amo. Ahoj, Flope. Ahoj, Sulo. Bingu. Cítím tu něco dobroučkého. Ano, je to dort. Udělal jsem ho já. Dorty mám moc ráda. No, Sula se na tvůj dortový večírek moc těšila. Ano. Víš ty co? Já taky. A co je to za dort, Bingu? To je překvapení. Ukážeš mi ho? Ano, je v kuchyni. Ale nikomu to neříkej, Sulo. Dobře, Bingu. Měli jste se dnes dobře, Flope? Ano. Podívej, Sulo. Páni, to je můj dort. Ten vypadá vážně lahodně, Bingu. Je na něm kiwi a mrkev. Ano. A víno. A hele, malina. Ta je pro tebe. Kde? Tady. Kde? Tady. Tady. Ne. Ach, Bingu. Rychle, dáme ho zpátky. Dobře. Zůstaň.
Ach ne. Myslím, že to nefunguje, Bingu. Ach ne. Je celý zničený. Co je to tu za dortový pohyb? Ach ne. Pane jo, to je ale neobvyklý dort. Ano. Co se stalo, Bingu? Chtěl jsem jen Sule ukázat její malinu, Flope. Ale dort nám najednou spadl. A rozpadl se nám. Všichni přijdou na můj dortový večírek. Jenže my nemůžeme jíst zničený dort. To nemůžeme. A kdo říká, že nemůžete jíst zničený dort? A jaký by měl dort být, Bingu? Moc dobroučký. Ano. Přesně tak, moc dobroučký. A ochutnali jste ho? Ne. Ráda bych ho ochutnala, jestli to nevadí. Ano. Je dobroučký, Bingu. Tak co? Je moc dobroučký. Hele, Sulo, našel jsem tvou malinu. Je, děkuju, Bingu. Na. Teď je z něj rozpadlý dort. Rozpadlý dort pro všechny. Ano. Dám ten dort na talířky a vy si běžte umýt ty ulepené prstíky. Dobře. Jo. Už se to smírá. Lepí to. A už jsou tady. Rychle, Sulo. To jsou ostatní. Rychle. Ahoj, Koko. Ahoj, Flope. To je moje mrkvička. Dobře. Banán pro Charlieho. Kiwi pro panda. A tenhle je pro... Ahojky. Ahoj. Ahoj, Charlie. Udělal jsem rozpadlý dort. Rozpadlý dort? Skvělý. Zní to báječně. Kdo si dá rozpadlý dort? Já. Já. Rozpadlý dort pro všechny. To ano. S Flopem jsme udělali dort, který měl být překvapení pro ostatní. Pššt. A pak přišla Sula. A já si bych chtěl ukázat její malinu. Jenomže dort spadl a celý se rozlámal na kousíčky. Řekl jsem, že už ho nikdo nemůže jíst, ale Anna ho ochutnala a uvnitř byl pořád moc dobroučký. Rozlámaný dort, to je Bingův svět. A všem moc chutnal.